Představte si novou, multifunkční firemní tiskárnu, která je tak výjimečná, že nejen tiskne, skenuje, kopíruje a faxuje, ale přináší vám návratnost tak, jak jste si to nedokázali nikdy představit. A to takhle. Snadno volitelný naváděcí a kontrolní panel vám umožní ovládat všechny funkce hned u zdroje dotekem prstů. Například novou funkci na prohlížení obrázku před skenováním, digitální odesílání a uložené úkoly. Její zakodovaný harddisk uchovává citlivé informace v bezpečí. Díky nové firmwarové architektuře s názvem HP Future Smart je aktualizace a rozšiřování schopností vaší multifunkční tiskárny cenově efektivnější. Součástí Future Smart je platforma další rozšířitelnosti, která usnadňuje integrovat do sestavy vašich tiskáren široké portfolio řešení. A protože disponuje funkcí ePrint, lze na ní snadno tisknout z jakéhokoliv mobilního přístroje, který dokáže posílat e-maily. Když můžete e-mailovat, můžete i tisknout. Flexibilní nastavení podavače papíru vám umožní, abyste svou multifunkční tiskárnu položili na stůl nebo na zem. Jinými slovy, CM4540 stačí měnícímu se tempu toku digitálních operací a potřebám tisku na hodně let dopředu. Tiskárna HP LaserJet Enterprise CM4540 MFP. Chytrá investice do vašeho podnikání. Co přinese právě vám?